Čus lidi, vítám vás u mojeho prvního videa a je to ze hry Metin 2 Atomy a nacházíme se v mapě od 110 a jsem na mojím Varovi, teda spíš dropovi a teďka vám ukážu moju výbavu, která je nic moc, musím to vylepšit. Takže máme jedák s průmkou 45, jem kámen plus 9 na příšery, 75-15. Teďka včera, nebo před včerejškem jsem natočil tenhle jedák. Takže ještě se snažím tam natočit taky 75-15, takže to dodělám potom. Štít plánuju koupit císařák, takže to štít teďka nějak neřeším, to je jedno. Přilbu, ano, to bych si měl udělat od levelu 90, pak si to udělám. A jinak tady mám brnění záští. 75-15, ještě tam asi to nějaký šutry. Potom náhrdelník, náušky, náramek a boty. Takže tak nějak dneska si půjdeme asi za expit. Ne, asi ale určitě. Jinak mám sobíka a mám, co tady ještě mám, už nic. Mám tady ještě turba na ninju. Jestli chcete někdo vyměnit, tak mi napište, určitě. Budu rád za PVM, samozřejmě. Toho. Navara. Jak se mi berou ty vole. Takže takhle. Máme si rosy. Ale mohlo by to XP trošku víc, nemohlo. Nemohlo. Černý lva samozřejmě, proč ne? Uděláme dneska tak 2-3 levely. Ještě se budeme podívat do města, co tam je novýho. Asi nic, že? Budeme se tam podívat. Jinak, jak se máte teďka o prázdninách? Mi napište pod komentář, jak se máte, co děláte, kde jste byli na dovolené a tak. Klidně, není problém. Ach jo. Alex by to docela slušně na těch medvědech. Já jste budu muset jít do toho. Potom pro pláště do města asi. Ale určitě ještě bude video s mojím kámošem Suriusem, teda jmenuje se takhle. Ano. Věřím to. Potom dáme určitě video spolu. Jinak určitě, no buď, jestli někdo budete chtět, tak já prodám toho sobíka. Já si budu kupovat totiž toho malého Ezreala. Tak jestli někdo máte zájem, tak za olympijská truhla. A mě to nejde otevřít právě. Je už jde. Co se stalo? Ne, nejde. Tak je asi divné právě. To je jedno. Tyjo. Doufám, že to nějak udělám, ale XP to celá na pohodku. Tyjo. Jsem čekal, že tady budu strávit ty vole. Já nevím jak dlouho. Takže takhle. A samozřejmě potom, až udělám 125 na tomhle Varově, tak se vrhnu dělat PvP ninju, takže zase bude další expení a až do nějaké 175 asi. A pak buď zůstanete 175 nebo to ještě do expím do 200. To nevím, to bude docela dlouho, ale nevadí a jak se nás to koplo, takže já to
Já to střihnu a uvidíme se zpátky ve hře. Takže zatím čau. Tak jo lidi, jsem tady, zpátky, doufám, že už mi to je spadne a jestli jo, tyjo, tak mi asi hrábnu tady z toho. Tak jo, jdem expit teda. A jak si mi berou, co to je? Jo. Dobrý. Měl bych si udělat tu přebu. Jo. Už za chvíli budeme mít level. Super, budeme 111. Ano, se 111 budeme. Za 3, 2, 1. Ještě prej nic. Tak není to dobře. Tak ještě. Až budeme 111. Bum. Nice, pěkně. Tak jo, super. Jsem rád, že jsem rád. Tak jo, teďka jdeme na 112. Doufám, že to udělám, to. Jo, takový trošku, no tak z to expení, ale jako doufám, že se to bude líbit, já nebudu furt jako, tak uděláme 2 levely a pak se půjdeme, ne, uděláme ještě 1 level a pak se půjdeme podívat třeba do města, co tam je. Já bych to, když tak do expo za kamerou třeba nějakou, já nevím, 120 třeba a pak bychom těch 5 levelů udělali, tak jako bychom je udělali. Potom co by to spadlo? Národně, to už mám. Tak jo. Zase náhrdálník, to. Ty doufám, že by ty pláště vystačilo ten. Já ještě mám stavku, dobrý. To by mohlo. Jo. Tyjo, už se netěším do školy, tyjo. To je tak napřed. Tak si rychle utekl ty prázdniny. A určitě potom budou nějaký PvP videa z toho ninja potom. Aby byla nějaká sranda. Nějak, až bude víc lidí, tak asi udělám cech. Že tak bychom dělali cechoš. Cechoš. Aby jsme nějak rozjeli ty cechové fighty, ty vole. To bude zajímavé, to bude zajímavé. Co? Z toho dívám, že tam jakýsi posunutá. To je jedno.
Tak spravím. Tak jo, už jenom 2 kolečka, už to máme. A snad to nějak dáme, jo. Menduše. Nepotřebuji. Půjdu kameru. Sem. Expíme. Pohoda je hoda. Ty vole. To je dobré, že tady nikdo není, tyjo. Teďka ráno, tak docela na pohodu. Video asi vyjde odpoledne, ale až tak k večeru. Vůbec nemám tušení asi v kolik hodin. Nevím, teďka přemýšlím. Tyjo, jak bude být čas, no. Uvidím. Jak to bude se ještě nějak postříhat, sestříhat a nevím. Něco tam dodělat a tak, takže fakt nevím. Takže takhle no. A teďka o prázdninách bych chtěl, aby video vycházelo každý druhý den. Že dneska, zítra nic. A až pozítří bylo video, pardon, omlouvám se. Takže takhle. Nebo kdybych měl náladu, tak třeba i jakože 2 dny po sobě, že by to vyšlo. Nějaký třeba, nevím, nějaký drop nebo něco takového. Nebo bych mohl natočit, až bych měl od té 125 bych natočil točení kamenu. Já bych si zatím dropoval nějaký cihly potom. A dělali bychom šutry tady do tohoto meče. Což bude určitě pěkná zábava, když to furt skoro rupe. Takže zase to byl rageek. Tak si vyvinil. A určitě bych mohl někdy udělat nějaký PvP turnaj, určitě, že bych něco, já nevím, potom o něco, bych něco vymyslel. Tam chybí, aha, dobrý, mám 6%. Tak pojďme, to dáme, to je v cajku toto. Pojď. 77%, teda 97%, jo, co to milu. Bože. Tak budeme to být za 3, 2, 1, teď. Nice. Pěkně. Tak máme 112. A teďka se odebereme do pingma. Doufám, že tady někdo bude, ale tak já jsem na H2 a tady většinou nikdo nebývá. Přesně tak. Tyjo, trefa do černýho. Že tady nikdo nebývá. 180, 210. Tyjo, tady nikdo není, jo. Super, do skladu, co tam mám, asi nic už. Ano, tady mám samý kraviny, jak to tak vidím. Bože.
Sorry za lag, teďka. Nic, já bych tohle video asi už ukončil, pro teď bych to už ukončil. A asi se uvidíme u dalšího videa z hry Metin 2. Tak užijte prázdniny a zatím čau.